Vážené dámy a pánové, milí přátelé, v tomto videu odpovím na nejčastější otázky, které jste mi tento týden zaslali. Tak pojďme na to. Jan Hans Kloss mi napsal otázku. Co si myslíte o dovozu jedovatého obilí a potravin z Ukrajiny? U dovozu obilí a potravin z Ukrajiny hrozí velké zdravotní riziko, protože na Ukrajině se používají při pěstování obilí v Evropské unii zakázané pesticidy, GMO, a také se tam našly plísně. No a podle našeho názoru se musí toto obilí a potraviny velmi přísně kontrolovat, aby se takové obilí nedostávalo na náš trh. Otázka od Jana Horáka. Dobrý den, pane Okamuro. Chtěl bych se zeptat, jestli plánujete kandidovat do parlamentních voleb v koalici s PRO a Trikolorou. Myslím, že by to byl skvělý nápad. Děkuji. Honzo, s Trikolorou, jak víte, tak už jsme kandidovali minulý rok v komunálních volbách. Velice se spolupráce osvědčila a jednáme i o další spolupráci pro volby příští rok. Budou volby do Evropského parlamentu a budou krajské volby. Co se týče strany PRO, ta je nová, ale koukal jsem, že mají zásadní odlišný programový bod s SPD. Předseda strany PRO, pan Reichl, řekl, že strana PRO podporuje členství České republiky v Evropské unii, podporuje Evropskou unii a podporují unijní bruselskou politiku. Takže uvidíme, jak to bude, ale platí, že my budeme rádi různými způsoby spolupracovat se všemi stranami, které by chtěly zlepšovat životy občanů, se všemi demokratickými stranami a samozřejmě se všemi stranami, které by chtěly ukončit škodlivou fialovou vládu. Luboš Jehla Jehlička mi poslal tuto otázku. Kdybyste vyhrál volby, zda byste dodržel vše, co dáváte sem na Facebook? Inflace, ceny potravin, pohonných hmot, vystoupení z EU. Děkuji. Samozřejmě, já budu vždy prosazovat program, který jsem slíbil občanům ve volbách. A všimněte si, že v každém našem programovém návrhu ihned uvádíme konkrétní návrh řešení. Co se týče vystoupení z Evropské unie, víte, že prosazujeme referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie a bylo by na vás, jakým způsobem rozhodnete o své budoucnosti ve své zemi. Já v takovém referendu budu hlasovat pro vystoupení České republiky z Evropské unie. Jaroslava Kmeťová-Chrdlová mi poslala tuto otázku. Jak dlouho bude trvat sesadit tuto vládu? Máte to v rukou vy, občané, ve volbách. Pakliže Fialova vládní koalice bude mít špatný volební výsledek už příští rok ve volbách do Evropského parlamentu či v krajských volbách, tak to samozřejmě tou Fialovou vládou těžce zamáve. Nicméně, bohužel platí to, že byl zvolen prezidentem kandidát, kterého podporovala Fialova vládní pětikoalice Petr Pavel. A prezident Petr Pavel tím pádem logicky bude Fialovou vládu podporovat a bude je držet u vlády, jak jen to půjde. Takže rozhodnou samozřejmě volby. Z mého pohledu je důležité, abychom netříštili síly. Je tady silná vlastenecká konzervativní strana SPD. Pojďme koncentrovat čtyři hlasy k SPD, abychom neroztříštili ty hlasy nespokojených občanů a aby to nedopadlo právě jako v posledních volbách, kdy propadlo milion hlasů občanů, kteří volili ČSSD, Přísahu, Trikoloru a další strany. A ve výsledku teď tady vládne Fialova vládní pětikoalice, která přitom ve volbách nezískala většinu hlasů od občanů. Pavel Macek se mě ptá, jakým způsobem jste reagovali na nehorázné okradení důchodců při valorizaci a ještě nehoráznější úpravu termínu odchodu do důchodu? Pavle, jak víte, tak my jsme obstruovali ze všech sil tento zákon, tento návrh, který předložila Fialova vládní pětikoalice. Dokonce jsem hovořil více než 7 hodin v kuse, abychom oddálili a znemožnili to hlasování o tomto zákonu. Fialova vládní pětikoalice, jejich 108, nás v SPD pouze 20, tak nás nakonec po mnoha dnech přehlasovala. A nyní samozřejmě bychom rádi podali tu ústavní stížnost.
Oslovil jsem Hnutí ANO, druhou opoziční stranu, aby ji podali společně. Hnutí ANO se k tomu nemá. Na tu ústavní stížnost je potřeba 40 podpisů poslanců, nás jenom 20. Takže jsem vyzval Hnutí ANO, aby spolupracovalo v zájmu těch 3 milionů důchodců. No a samozřejmě platí, že my zásadně odmítáme zvyšování věku odchodu do důchodu nad 65 let. Zásadně to odmítáme a samozřejmě prosazujeme řádnou valorizaci důchodu, což ale Fialova vláda nechce udělat. Takže opět platí to, co říkám, máte to vy občané v rukou ve volbách, abychom sesadili tuto škodlivou vládu a abychom mohli zpátky vrátit tu valorizaci, tu řádnou valorizaci, která by tady měla být. Lada Hrádková, když jste z Moravy, máte rád Slivovici? Držím palce, ať se daří líp a líp. Lado, děkuju. Jak víte, tak moje maminka, babička i dědeček jsou ze Zlínského kraje z Bystřice pod Hostýnem a Slivovici mám samozřejmě moc rád. Doma teďka popijím občas po práci vždycky malou štamprdličku Slivovice, co jsem dostal od svého kamaráda. Dokonce tam vevnitř vyobrazil prý mě se samurajským mečem, ale platí, že já už jsem si v minulosti také pálil svoji Slivovici v Bojkovicích na Slovácku. Takže mám rád Slivovici a také rád ochutnám.